ty vole. Kolik to přijalo lidí, jo, tak opatrně. Já to říkám! Musíš to rozjet! Jsem na břiše, ty vole! No, už vidíš, jak jsem ti dobře radila. Zadní náhon jako... To je furt zvedání, volá hodně. Ale tak aspoň jako fotka. Fotka pěkná. To je hrozná svíně těžká. Já to mám. No, paráda. Co? 2 metry, vole, rozrytový. Normálně by to bylo, podle mě. Hele, tam. Upadla ti kurta. Moje auto. Dlouhý to auto má hrozně malý rejt, jako. Ta na parkovišti na Vánoce se ani s ním nedá jet. Ty jezdíš přes ty malé autička, ne? Já najezdím. Dobrý.